a vítejte v živém vysílání z Vlasatlonu šeptajícího lesa. Zdraví vás jednorožec Delia. Já vás zdravím, jednorožec Brayden. Máme tu nádherný slunečný den a my se vznášíme v bublině. Braydene, podíváme se trochu blíže na naše soutěžící, kteří se připravují na první soutěž. Každý musí vyšplhat na hřebenovou stěnu. Přenese mě můj skok přes, trenére. No. Asi by ses měl rozhopsat. Zkus to asi takhle. Toč se a kutálej, drahoušku, tenhle styl tě donese až nahoru. Styl? Herberto, ty mě tak dobře znáš. Dost! Co to děláš? Zkouším tvrdou grimasu. Výborně. Soustřed se na tu stěnu. Vážně? A to fakt funguje? Ne, vylézt tam stejně musíš, ale pomůže ti to s odhodláním. Vyšplhat. Je to obtížné, ale mám pro tebe radu. Vím, jak na to, Barbie. No výborně, jistě. Dokážeš to.